vilu prekvapil Ajšin bývalý. Láska doslova spútala páry. Budete svázáni až do odvolání. Nejlepší den, co jsem tady zažila. A bodku za vzrušujúcim týždňom dalo párovanie podľa vašich hlasov. V této obálce je jméno dívky, která Love Island opustí. Na obálke to jméno. Love Island. Dnes po 20. na Vojo a večer po Superstar na Markíze.